Víš, o čem podle mě dneska málo lidí mluví? Nevím, o svých problémech, tyjo. Proč to řešíme? To se nikdy nestane, ale třeba odkud pochází ta COVID-19, že? Já no, to jsem nikdy neslyšel. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je náš úžasný tým, který ty si založil na Folding no, at Home. Lidi na Discordu ho založili. Aha, lidi na Discordu ho založili, a ke kterému se můžete připojit. Víceméně se tam teďka řeší, jak se skládají proteiny u právě různých virů, včetně covidu. Včetně covidu. A vy můžete přispět svým procesorovým časem a pomoct našemu týmu, který Patrik naivně slíbil, že ho dostaneme do první stovky, což si myslím, že se vážně nestane. Ano, tam jde o to, že vlastně dostáváme body za to, kolik úkolů ten váš počítač vlastně je schopný splnit, protože vy poskytujete výpočetní čas laboratořím, který makají na tom léku, a vlastně ty body se sčítají vlastně do toho týmu a pak ty týmy mají pořadí, takže takový egoistický altruismus toho být nejlepší v pomáhání. Jasně. A v tuhletu chvíli, jsme nějaký na 12 000 místě z 240 tisíc týmů, takže... Já tady mám tři počítače, hele, tak... Když to aktivuješ, hele, já jsem si... Tak nás dostanu a ještě na Switch to hodím. Takže když tam když si stáhnete tu apku a jednoduše to spustíte, zadáte tam svůj nick, číslo týmu 246927, když tak ho sem takhle vyhodím a a skládáte s náma, nezapomínejte, že když neskládáte s náma, to myslím, že by tady to vymyslel Ugato nebo něco takového. Zatím se mějte a skládejte s námi. Tak. Možná. To bylo samozřejmě replay ve mně. No, a dneska řešíme. Dobře, Martine, dneska řešíme, odkud se teda vzal ten virus. Protože to je téma, které se samozřejmě řeší od začátku. Už jsme měli nějaké hypotézy o tom, jaké přijdou hypotézy, když jsme točili první video, ty samozřejmě přišly a jich hodně. Ale nás samozřejmě zajímá spíš ta realita. Já bych se nevěnoval úplně v dnešním dílu těm jako vyloženě nesmyslným věcem, spíš se jako zaměřil na to, OK, je tady, protože hele, je tady určitá pravděpodobnost, jo, není nemožný, aby ten virus byl uměle upravený, jo. To samozřejmě není reálný. Zároveň, to je jedna možnost, další možnost je, že nebyl třeba uměle připravený, ale pracovalo se s ním v laboratoři a o tom teď mohl uniknout. Protože takový případy byly, já jsem se na to schválně koukal, to vlastně gro, to co máme teďko my k dispozici, teprve pár dní. Já bych v žádném případě se nepřikláněl k jakýkoliv možnosti toho, že byl uměle vytvořený a vypuštěný mezi lidi. To si myslím, jakože to je prostě tak, to je tak nekontrolovatelná věc, prostě, že jako biologická válka, to můžeš dělat prostě, když víš, že populace se nebude hejbat. Ano, ale já jsem přesně vybavil, když jsme řešili atomový očkování. Když jsme řešili jaderné zbraně, já jsem říkal, hele, já nevím, z toho, co jsem četl, mně přijde, že biologická zbraň je mnohem horší, ale zároveň mnohem hůř použitelná, přesně tady z toho důvodu, protože ty nevíš, to je něco podobného, jako když si použil chemickou zbraň a foukal vítr. No, jako jasně, je to dobrá věc do té doby, než se to otočí, a to fouká na tebe, že? Jako, a tady to je mnohem horší, takže jak si můžete všimnout, tak pokud to byly, protože samozřejmě i Čína si trošičku přiřála polívčičku tou retoriku, nebo minimálně několik jejich lidí z ministerstva zahraničí, že přiřála polívčičku na hypotéze, že tam přitáhli do Wuhanu američtí vojáci, že jo? Jasně. Protože prostě najednou za to může někdo jiný, jednoduše řečeno. Samozřejmě proto neexistuje nic, ale prostě ta hypotéza existuje, stejně jako mnoho jiných hypotéz. Jde o to, že si můžete si všimnout, že Amerika evidentně je na tom úplně skvěle, virus se jí naprosto vyhnul a žádný ekonomiky nebo zdraví lidí se to vůbec nedotkne. Sarkazmus, prosím. Prostě hlavně, takže... lidi, když děláte nějakou takovouhle věc, jo, jakože biologickou zbraň, tak normálně, co uděláte, je, že nejdřív vytvoříte očkování pro vlastní lidi, jo, a teprve potom vyhodíte tu biologickou zbraň mezi ty další lidi. Já pořád budu opakovat, že jsem fakt zvědavý, jaký bude vývoj právě toho vývoje vakcín, jaká bude distribuce cena, protože tam to krásně ukáže, jak na tom, jak to reálně se vyplatí, jak to zatím v úzovkách může stát. Nicméně, to, co tady máme, je konečně nějaká... Nějaká odpověď a je to studie publikovaná na Nature, The Proximal Origin of SARS-CoV-2, která byla publikovaná 17. března, to znamená, je to teprve pár dní, co jí máme k dispozici, a ta právě řeší některé prvky v tom viru, v jeho genomu, který naznačují, že není umělého původu. Je to konečně nějaký materiál vědeckého charakteru, který jakoby shrnuje práce, oni tam citují několik různých studií z Číny, ze Spojených států, z Austrálie, myslím, a tak dále. Já jsem koukal na některý z nich a tam právě mluví o tom, v první řadě oni tam mluví o tom, že ano, je možný, jo, protože se předpokládalo, že je možný, že se stal nevědomý únik. Protože já jsem koukal, že se to stalo u SARSu,
A bylo to, když už vlastně SARS prakticky byl v pohodě, byl vyřešený v roce 2003-2004, tak vlastně jeden student, který pracoval v laboratoři se zabezpečením biologického charakteru 4 je hodně vysoká, to máme jednu. A tak v podstatě on šel k lékařům s nějakou, jako, řekněme symptomama chřipky, horečku a tak. Jasný. Oni ho propustili, protože nevykazoval nic jako nebezpečného. Nicméně on se vrátil po několika dnech a zjistili, že ano, on měl SARS. Přitom moc nepracoval. Jo. Šlo o to, že on prostě nějak se kontaminoval, nějakým způsobem se prostě v té laboratoři kontaminoval SARSem. To znamená, že okamžitě bylo informované ministerstvo, on šel na samotku lockdown a opatření. Ale o co jde? Ano, může se stát, že omylem se ta nemoc, že se tady ten virus může přenést. Samozřejmě, otázka je, co v tom viru, že jo? Co v tom viru může být, co nám může naznačit, že nebyl, že byl třeba uměle vytvořený, nebyl přenesený ze zvířete a tak dále. Já si myslím, že většina lidí u nás, možná ne našich diváků, ale skoro bych řekl, že jo. Protože já si myslím, že mnoho i možná našich diváků četlo tu studii nebo její výtah třeba na oslu.cz a podobně, tak možná vidělo spíš video doktorky Pekové, kterých už je v tuto chvíli několik. Já jsem se teďkom před natáčením musel koukat na nový, protože jsem neviděl, že vydali na té Lontinga TV ještě jedno, kde ona v podstatě řeší jako několik různých věcí, ale evidentně si trvá na tom, že jsou v tom viru některé prvky, které naznačujou, že by mohl být umělýho původu. Jo. Tak jak ona to popsala, tak ona v podstatě říká, že ty mutace se většinou vyskytujou, jo, nebo změny, se většinou vyskytujou mimo samotnou tu RNA toho viru. Jo. Nebo v podstatě, ne RNA. V tom kódu, který nekóduje, řekněme, základní aspekty toho viru, ale spíš jeho exekutivní funkce, že? To znamená funkce, OK, takhle bude vypadat můj spike protein, kterým se navážu na hostitele, OK, takhle já budu formovat proteiny, který mi vytvoří obal, že? Jednoduše řečeno. Ale nebude se to týkat, no tak oni mají nějaký obalový proteiny a pak máš, že obaluje to lipid, jinak samozřejmě. Ale ta konstrukce je částečně proteinová, je to tak, ne? Jako v podstatě s tím. Dobrý. Ale jasný. No, každopádně ona teda řekla, že to je v podstatě ten velín jejími slovy, že to je vlastně velín, se jakoby nechci být dotčen, protože on je ten, který to kontroluje a on vlastně nechce mutace, protože by to bylo v podstatě v důsledku evolučně nevýhodný pro ten virus, kdyby tam byla nějaká negativní mutace. Že? Strašně důležitý, já si myslím, já nejsem úplně fanoušek těch slov, jo? Možná tady jde o to, že, jak to říct, edukátor by valil jiné slova než člověk, který tomu rozumí, jo? Ale myslím si, že když prostě to je vždycky ta strašně důležitá věc, když komunikujete jakoukoliv evoluční věc, jo. Prostě používat slova jako nechce je strašně nebezpečný, protože to zní... Řekl to tak, doufám. No, bohužel, ale jako jo. Jenom bych jako řekl obecně, ať to tam, protože ona neudělala tohleto vysvětlení, jo, jako, protože a já ho dělám vždycky, když mluvím o tomhle, protože ty věci se dějou náhodně. To, co se spíš jako stane, je, že když bude nějaká ta mutace v té hlavní části, v té, který právě jako, že ten virus by nechtěl, aby se to měnilo, tak ta je ta mutace, která spíš může způsobit to, že ten virus nepřežije. To znamená, že se nikdy nerozšíří dál, to znamená, že tahle ta mutace nikdy nebude přenesená dál. Ano, jejich slovy atypická. Jako není tak... Ano. A ona vlastně řekla, že tam našli právě tady ty změny, ona to vlastně vysvětlila, řekněme, laicky hodně tím, že jako kdyby tam někdo přišel a přeházel tam stoly, skříně a vlastně úplně upravil tady tu informaci, která většinou upravená není. Jo. Ovšem, jo, jde o to, že tyhle ty mutace se můžou projevit stále jako absolutně v pohodě a ten virus s nima může úplně v pohodě přežít, tak jako my máme prostě v každé generaci další mutace, které možná nejsou úplně žádoucí, ale nejsou tak nebezpečný na to, aby tě srazili, že najednou už nejsi schopný posunout své geny dál. Jo. Takže tady jde o to, že ty mutace sice nejsou tak běžný v té části, ale stále se vyskytují, i když můžou mít negativní ráz. To, co jsem pochopil, nemusí být nemožná. Jde o to, že pokud jakože je atypická, znamená, že není to tak běžný, ano, ale může se to stát. Jako, a je to takový, jakože, jak teďka rychle se tady vytvářím nějaký přirovnání, ale prostě jde o to, že ty když jsi střelený do hlavy, jo, tak většinou umřeš. Ano, jasně. Ale občas tě můžou střelit tak, že to vlastně je to v pohodě a ty můžeš dál žít. Jo. Okay, tak se to takže tady jde o to, že, a to je ta mutace, tahleta, jo? Jako, že může tě to poškodit. Okay. Ale o co vlastně jde a co říká ta studie? Nádor, co jsi tam dělal, a to může zachránit ve skutečnosti. Ano, je to atypické, jako hodně je to atypické. Atypický, ale stále ty viry mutujou tak strašně často, že se to může stát úplně v pohodě.
Jako to je jako u viru mluvit něco jako o atypicky mi přijde jako, jako že jo. To, že zná, ten se rozšíří, je nepravděpodobný, ano. Ale může se úplně samozřejmě rozšířit. Tady si plně uvědomujeme odbornost paní Pekové s tím, že jako naše odbornost daleka ani jako nedosahuje jako ale... pokotníky, jenom jako po to, jako to naše obecné povědomí o tom, ne. Jak ty věci fungují. Ale to je přesně takový ten, to, co ona říkala, víš, že v ty mutace tam většinou nejsou, nebo tak, jo. To prostě vyloženě, co máš, je to, že ty mutace se dějou náhodně, jo? No jasně, takže to může být kdekoliv v tom kódu, vždycky může být ta mutace. Říš, de facto, jo? My, co my děláme, my nespochybňujeme tu vědeckou realitu toho, co potenciálně ona tam zjistila. My se bavíme o tom, co řekla, jak to řekla, protože to je reálně to, v první řadě to je to, co se k nám dostalo a to je to, co se dostává k nejvíc lidem, takže to je ta věc, na který já to jako ještě budu muset jako do toho, protože nejsem úplně spokojený s tím. Okay, ne, protože že ty máš ten kód, že jo, nějaký dlouhý, a řekněme, že tohle je ten kód, který je ten velín, jak ona popsala, jo, dobře. Ovšem, ty mutace můžou nastat kdekoliv vždycky. Jo, to je prostě náhodně, jestli se stane tady, tady. No. Tak, jak ona to popisovala, znělo, že ty mutace se tam nebudou dít tady v této části, což není prostě pravda, protože ty mutace se dějou náhodně, takže tam není žádný důvod, proč by se nemohly stát v této části. Jenom je menší šance, že se tam stanou, jako ne, menší šance, ta šance je stejná, že ten virus přežije, když se stanou v této části. No. Proto je nebezpečný, aby se stali v této části, proto je menší pravděpodobnost, že ten virus přežije, takže se nerozšíří tahle ta konkrétní mutace. To zní logicky a budu moc rád, když nás nějaký člověk, který má tady v tom odbornost opraví, ale to zní logicky. Jo, ale protože fakt jako ty to zní, že to mutace je chyba, že jo. Takže tam není žádný důvod, aby se to stalo tady nebo tady, nebo tady, nebo tady. Jo, ta chyba se stane někde. Já se snažím být vždycky opatrný už z principu toho, že ho hodně věcí zní logicky, že jo. A pak nejednou, jo, ono to vlastně funguje trochu jinak. Nicméně teda, abychom se dostali k tomu, co říká ta studie. Já se přiznám, že jsem ji teda skutečně četl, snažil jsem se ji pečlivě číst celou. A byly části, kde jsem měl fakt problém. Byly části, kde moje znalosti a terminologie jako hodně kulhala, když jsem se musel jakoby odkázat na nějaký, nebo spolehnout částečně nějaký překlad, ale ty principy jsou relativně jasný. Jde o to, že oni tam vlastně byli schopni identifikovat dva takový hlavní body v tom genomu, který ukazujou, že vlastně se mohl ten genom docela dost pohodě, nebo ta jeho část, vyvinout přirozenou mutací. Jo, který naznačují, že tam nebyl žádný umělej zásah. Je to na části genomu, která vlastně kóduje ten spike, takzvaný spike protein, což je, když máte ten obal, tak z něj takhle koukají takový ty typický bodce, skutečně. A to jsou vlastně proteiny, které se vlastně vážou na takový zámky v buňkách a když je umějí odemknout, tak vlastně ta buňka je ne úplně jako nadšeně v úvozovkách, ale prostě vpustí je dovnitř, oni tam vlastně dostanou svoji RNA a už vlastně přeprogramují tu buňku, aby vyráběla další viry, že jo. Takže to jsou hodně důležitý, že jo, proteiny. A v podstatě oni zjistili, že ty spike proteiny obsahují nějakou sekvenci, která vlastně je schopná, řekněme, mutovat relativně běžně. Se může stát, že tam prostě dojde k té mutaci, aby se vlastně došlo ke změně přenosu mezi hostitelema. Jednoduše řečeno, jestli jsem to takhle dobře pochopil. To znamená, že skutečně tam, když to může být, tam to může být u netopíra třeba nebo u těch ostatních zvířat, protože tam se zdá, že tam jde o tohle. Já jsem se na to fakt koukal a tak, když si zpětně přehrávám, musel bych použít asi 20 termínů, kterým asi jako nejsem jistý. Tak jako já bych nazval ten spike protein klíč a tady jde o to, že ten klíč vypadá mnohem univerzálnějíc pro to, aby dokázal otevírat jak buňky netopíří. Jasně. A jde o to, že ono se to jasně tady já už na to koukám, že tady bylo ACE2, jsou receptory. Na který se vážou, že jo. Znamená, že tam jde o to, že vlastně ono se to dobře váže na receptory, které jsou u člověka, ale zároveň u několika dalších zvířat, myslím, že tam bude i kočky. A jde vlastně o to, že ty potřebuješ, když se to přenáší mezi zvířatama, tak ty potřebuješ, aby tady ta část se trochu změnila. Jo, aby se prostě najednou změnil ten klíč do určitý míry, jo? A ty si vlastně byl schopný odemknout ty buňky jinýho druhu, jednoduše řečeno, že jo. A vlastně je teda možný, aby tady ta mutace, aby tomu docházelo nějak postupně a ty by si tam byl schopný vidět něco, jednoduše řečeno, co by naznačovalo, že tam byl nějaký zásah, protože ty by si musel použít, abys to vlastně inženýrnul, ty by si musel použít nějaký existující virus, v podstatě takový protiklad toho viru, jasně. Aby si z toho byl schopný vytvořit, hele, tady udělej tohle. Jo, tady mi změní tu mutaci, tady mi změní ten kód, aby to bylo schopný napadnout člověka a v tu chvíli my bychom to tam pravděpodobně viděli. To je ta myšlenka. My bychom tam viděli tady ten zásah, který tam není. A zároveň teda ta otázka je, pak tam je ještě druhý bod, tady upřímně, já si úplně netroufnu, já jsem na myšlech popisek, který se týká toho vlastně, že někde jsou schopný, že ten, jsou tam proteiny, které jsou někde schopný rozštípnout ten kód, jo, a jde vlastně o to, že to rozštípnutí se tomu viru hodí a znamená to, že vlastně je to možný přirozeně, takhle jako jsem to hodně,
hodně polopaticky řekl, protože upřímně tady ty části jsem rozuměl nejmín celý té studie. Mm-hmm. Jo, a jako já se do toho nechci pouštět, doporučuju se na to fakt podívat radši, ale nicméně to, co to zároveň říká dále, a sice je vlastně v jakém bodě mohl ten virus zmutovat v tom přenosu, že? Tím chci říct, stalo se to ještě předtím, to znamená, když se přenášel mezi zvířatama a ještě předtím zmutoval a přenesl se na člověka, anebo se přenesl na člověka a v tu chvíli zmutoval. To jsou ty dvě základní hypotézy. Mohlo se do určitý míry stát oboje. Do určitý míry. Jo, tam jsou různý pravděpodobnosti a máme zkušenosti s obojím. Jde o to, že například u MERSu byl ten případ, že vlastně tím, jak se přenášel z velbloudera na člověka, tak tam došlo k té post-zoo, jak se jmenuje, zoonotická, to má termín, že jo, vyloženě. Zoonoza, já mám pocit, že to je... Je to tady post-zoonotik, takže česky zoonoza? Já tuším, že to tak je. Jako, zoonotik transfer znamená, že se to přenáší ze zvířete na člověka. Já jsem ten výraz znal před měsícem. Takže pre-zoonotik a post-zoonotik, jakože před tím přenosem, potom přenosu, jo. Po tom zoonotickém přenosu. To znamená, že se mohlo stát, že vlastně jak se to furt přenášelo z velbloudera na člověka, tak tam došlo k té mutaci, jo. To, což de facto je post-zoonotický, jo, jestli se nemýlím. Myslím, že to byl ten MERS, byl post-zoonotický. Myslím, že se to musí stát před tím. No právě nemusí, vědětě. Já si myslím, že ten MERS byl post a jsem s tím docela jistý. On jde vlastně o to, jak ne, to... Ne, mě jenom jako... A je to složitý, že? jako... Jo, jo. Tam jde o to, že prostě máte nějaký konkrétní region, že jo, jak se to jmenovalo, ten RBD region, který vždycky zapomenu tu zkratku, což já jsem se chtěl pustit do tady toho tématu a jako snažím se být opatrný, protože vím, že v tom docela, jak jsem říkal, plavu, skoro doslova, ale zároveň si myslím, že stojí za to prozkoumat. Receptor binding domain, ano, receptor binding domain, to je prostě ta část toho genomu, která kontroluje to, jak se vážou ty receptory na ty proteiny. No a v podstatě jde o to, že tam záleží na tom, jak to zmutuje, jaký části se začnou vázat, jak, a tam jde o to právě, může se to stát předtím i potom. Jo. Takže jsou tam jako různý předpoklady, tam to bylo u netopíru, tam to bylo ta pre-zoonotická, jestli se nemýlím, ten transfer. Teď on se uvažuje, že by to mohlo být, což je mimochodem druhá důležitá věc, která se týká i paní Pekové, protože ona vlastně naznačila v prvním videu, doktorky Pekové, pardon. Ona tam naznačila v tom prvním videu, který se rozšířilo hodně, že vlastně ta hypotéza přenosu z luskouna, že byla v podstatě zavržená a to není pravda. Protože oni tady sami říkají, že jako ta hypotéza se pořád tak vlastně ověřuje. Mm-hmm. Jo, že tam jako skutečně k tomu dojít mohlo. Jako v tuhle chvíli my reálně nevíme, že jo? My nevíme, ano, my pořád nevíme, jde o to, že nebyla potvrzená, nebyla zahozená, jo? Takže tady jako opatrně tady s tím, jako tam furt ten přenos toho zvířete se zdá být pravděpodobný. Jinak já bych ještě právě, abych to vysvětlil, tu jejich vysvětlení, protože no, to se mám fakt jako pocit. Okay. Já jsem jako, že přirovnání, kdyby jsme přirovnali prostě ten virus k člověku. Tak prostě když budeš mít mutace v mozku, jo, tak je to tohleto místo, kde fakt jako ty mutace, když že jo, proběhne v tom embryu, v tom embryonálním, tam budeš jako, když se spojí tyhle ty DNA a tam jsou nějaký mutace toho DNA, jo, který jsou v mozku, tak je velká šance, že to bude nějaká mutace, která to ten plod zabije, jo, nebo by zabila toho finálního člověka. Jo, jako, takže jo, to je ten mutace, kde ji nechceš mít nezbytně. Jo, jasně. Jo? Ale zároveň to může být pozitivní mutace, anebo to může být mutace, která vůbec nic nebude znamenat. Jo, jakože mutace genu, který... Přesně, který bude kodovat něco v mozku. Ano, jako, ano, jasně, potom. Ale když budeš mít mutace, které budou prostě od tvých nechtech, jo, jakože mutace, které budou ovlivňovat to, tak tam, když budeš mít špatnou, dobrou, nějakou negativní, jo, všechny tyhle ty věci, tak jako je, furt přežiješ a furt můžeš dát svoje geny dál, jo. No jasně. Jo? A to je přesně u tohohle toho viru, jo, jako je to o tom, že v tomhle je jeho mozku, jo. Jo, tak tam, když bude tam ta mutace, tak je to nepravděpodobnější, že přežije, ale zase, ten největší problém totiž je ten, že já mám pocit, že i skoro z toho vysvětlení, a že mnohdy to lidi tak vnímají, jakože my víme, co je ideální pro to, aby ten virus žil, jo, jako, což nevíme, že jo. Jako ono existuje evidentně nějaká balance, jako, jako nějaká rovnováha tohleto, protože chřipka třeba jako je taková o ničem, že jo, jakože z našeho hlediska, přitom dokáže zabíjet a šířit se a držet se, jo. Takže evidentně, jo, když seš, že ta úroveň, co my považujeme jako pozitivní mutaci a negativní mutaci, jo, je strašně křehká. Jo. Protože takže když ona říká, jako, že je tam ten rozházený nábytek, jo, co když ten rozházený nábytek je přesně to, co ty chceš, aby tam bylo, jo. A jenom protože ty jsi většinou zvyklý vidět ten nábytek srovnaný,
Jo? Tak to považuješ jako za negativní prvek, když to ten rozházený nábytek je pozitivní prvek. Jo, chceš říct, že ten rozházený nábytek je vlastně to, co mu umožnilo se tak efektivně šířit, protože tak. Cílem viru je šířit se. To je jediná jeho funkce, je takže replikace. Takže jak mi přijde, že to interpretuje jako přesně, že to jsou negativní mutace, jo? Přičem to můžou být pozitivní mutace, jenom nejsou tak zvyklí tyhle ty mutace. To je možné. Jo, protože tady říkám, tohle je jako... Říkám, tak jako... Je to, že já vysvětlu přirovnávání, jo, takže jako tam už jako můžu být docela dvě úrovně mimo, jo, v tu chvíli. Takhle, my samozřejmě víme, že... Proto já jsem tady nechtěl moc rozebírat ty extrémně konspirační teorie, protože hlavně naši diváci, nebo většinou, když se na nás lidi dívají, tak ty... Jsou řekněme na té úrovni, že pokud si četli takovýhle věci, tak tam pravděpodobně byli schopni detekovat ty problémy. A sice, že buď se absolutně ignoruje existence virů, což jako tvrzení, které skutečně existují, že virus nikdy nebyl, žádný virus nikdy nebyl potvrzený žádnou studií, říká, že ten člověk si nesedl k jakýmukoliv vyhledávači a nezadal si virus studie. Nebo jo, že prostě ignorujete absolutně obrovskou část vědy. Jo, jakože obrovskou. Dobře, tak ignorovat se to dá, ale tím ignorujete realitu, že jo. Jako v tu chvíli pak do toho přičteš 5G samozřejmě, což nebo je téma samo o sobě, takže nebo vlastně... dušek, viry napadají, neživé věci. Neživé věci. Což mimochodem, on si to plete s bakteriemi. Jo, že jo, to mi právě přišlo jako vtipný, jakože, počkej, neživé... Jako, k čemu by viru byla neživá věc? Virus potřebuje živou věc, aby se mohl množit, což je jeho jediná funkce. A mimochodem, tam byla jedna věta, jak on to řekl, že úkolem viru je napadat neživé věci. Řekl, OK, takže úkol znamená, že virus má nějaký úkol. Ne, virus má funkci de facto, že jo, jako úkol naznačuje nějakou vědomou snahu. Úmysl. Přesně tak, úmysl. Tady ten úmysl není. Druhá věc je napadat neživé věci. No ne, on se prostě šíří ve věcech, které mu umožňují přežívat a neživý buňky mu neumožňují vyrábět další viry. Takže vyloženě není možný jako přenášet viry přes smrtní věci. To je fakt. Jo. Takže pokud máte prosím vás nějaký příbuzný, který se určitě rádi dívají na Duška na jeho prohlášení, protože to jeho video samozřejmě má velký dosah, na rozdíl od některých videí, které by mohly mít větší dosah, ale hold, jak si říkal, nejsem vědecký kladivo. Takže vysvětlete to prosím vás tak, že to, co popisuje pan Dušek, je spíš teda bakterie než virus. Virus potřebuje živej organismus tomu, aby se byl schopný šířit. Bez živý buňky on není schopný se šířit. Fakt jako ty jeho základní funkce, takže... No, takže jako tady ty věci jsme schopni osekat relativně snadno, jo? Ale pak tady ten skutečný původ pořád ještě nemáme odpověď. Tady ta studie nám naznačuje, že ta odpověď by mohla být spíš na straně toho, že nebyl uměle vytvořený, což samozřejmě absolutně nevrhá světlo na to, na jeho šíření, na jeho jako jasný původ, jestli byl jako třeba uchovávaný v laboratoři a pak unikl. Jako možný to je? Máme k tomu důkazy, abychom potvořili ano nebo ne? Nemáme. Takže asi tak. Asi jenom jak říkám, já jsem fakt jako proti té hypotéze toho úmyslného rozšíření, protože to je taková blbost. Ne, to jasně, to jako to nedává smysl. Jako spousta mnohých jako konspiračních teorií to nedává smysl. Takhle, jo, dokážu to představit. Nedělali lidi, co vyrábí roušky teda. Jasně, no. Což nějaká ta firma teďka na severu Čech taky, jo. Že jo, co jí to zotavilo. To bylo právě jako, že to zotavilo umírající firmu a zkrachovali a najednou roušky. Takže severu Češi zatím stojí. Já si to myslím přesně. Jasný, já mi to přesně tak. Proto se tam rozšířilo nejvíc u nás teda na začátku. No, tam teď to vlastně šlo. Já nemám tušení, hele, jak to má fungovat. Každopádně, no, takže já jsem teda rád, já budu moc rád, když mě lidi budou opravovat tady v tom videu, protože já jsem tam jako docela plaval. Ale no, takhle, že, jestli něco, tak budou opravovat mě. Já bych ještě ve finále adresoval jednu věc, já jsem si plně vědomý toho, že tady v těch tématech, kdy jim úplně nutně nerozumíme, což bylo vždycky v průběhu zvědátorů, tak jako ta snaha je přiblížit zajímavou věc, která může vysvětlit dál složitý věci. Jo, to znamená, že třeba pokud jste se tomu nedostali, tak jako přihodit náš pohled na věc, přihodit nějaký zdroje, zkusit to jako zpracovat a prodiskutovat a hodit to na vás jako nápad, jo, jako rozhodně nevysvětlujeme celosvětovou komplexní situaci, jo, jenom prostě rozhodně. Tady jsou data, my jsme se je snažili interpretovat takhle. A v žádném případě zase neříkáme, že naše odbornost jako je větší, jak paní doktorky. Pokud ano, pokud nás budete, necitujte nás rozhodně jako zdroje v nějakým úkolu do školy nebo tak něco. A vlastně v úkolu do školy klidně citujte. Jo, takhle, pokud ale... to bude, nesmysl je tohle a tohle, například tak říkali zvědátoři, protože tady ta studie říká, že tak není, tak to je... Jako učitele
základní školy dáme v pohodě, ale rozhodně bych nešel. Opatrně, no, opatrně. Rozhodně bych jako nás necitoval v nějaký diskuzi na internetu, jo. To no, si myslím, že je bezpečný. To už jako není tak. Ale lidé, který můžete vždycky citovat, ano, samozřejmě, a to je důvod, proč my řešíme tady věci, samozřejmě jenom kvůli ním, jsou lidé, kteří už dávno skládají doma. Ano, ty už hrozně skládají s námi. To jsou ilumináti. Přesně tak. A těmi jsou Jakub Lučan, It's Drake, Mamunku Kuporangu, Tunia, Nena Olojo, Julian, Julii, Bulič 69, Tomáš Trnka, Tomáš Vlk, Pizba, Maxwellovi, Démoni, Lady Mary, Marcel Zelenka, Alfred Srejček, Skillzone, Lukáš Archer, Petr Hala, Lukas X, Tomáš Ráček, Pavel Mikulič, Vambros, Petr Petrovič, Lukáš Hajnal, Karagos, Nous, Jan Galej, 3600, Miloš Lašák, Darek Lienve, Pavel Nasa, Arogante, Eliška Přemyslovna, Jess Krysopes, Adharka, TH, Revdudu, Machtiel, El Perigli, Šimon Matis, John T605, Slovensko a Béďa von Kolín. My vám všem děkujeme, děkujeme i ostatním členům, ke kterým se samozřejmě můžete připojit, pokud se rovnou budu připojovat k tomu k Folding at Home, že tak rovnou to můžou vzít celý dohromady. A děkujeme vám za vaši pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.